Tak jako já jsem před lety objevil svobodný vysílač, tak spoustu dalších stejně smýšlejících lidí s touhou po informacích ještě tento kanál nezná. Pomozte nám i těmto hledajícím a sdílejte odkazy na naše pořady ve svých facebookových profilech a na dalších veřejných sítích. Přihlaste se k odběru našeho kanálu stisnutím ikony odebírat a pomozte nám s tímto nelehkým úkolem šířit tyto pořady dál. Pokud ucítíte potřebu vyrovnat energii informací a poslat nám drobný příspěvek, zde je účet. Naleznete jej i na hlavní stránce, a to ve všech i mezinárodních formátech. Rozhodnete-li se nás posunout dál, prosím, čiňte tak jen s touhou podpořit další růst tohoto kanálu. Účet je u Fiobanky číslo 27 01 89 49 31, kód banky 2010. Přátelé, nehledejme rozdíly, snažme se vidět spojitosti, jakýkoliv rozpor nás jen hlouběji svazuje, máme společný cíl, tak vykročme. Studio Morava, Radek. Druhá část začíná, druhá část pořadu a budu číst. Jeden hodně pozitivní, milej dopis. Krásný pohodový den, Helenko. Musím vám napsat takový osobní prožitek. Chtěla jsem se ozvat už milionkrát, ale vždycky ten mail jenom napíšu a neodešlu. Tentokrát to chci dotáhnout do konce. Ne náhodou jsem si vás pustila na svobodném vysílači zrovna ve chvíli, kdy hrála ta písnička Lásku nezabiješ. Ano, náhody neexistují, díky bohu. Měla jsem slzičky na krajičku a pak hltala každé slovo. Láska je to, co dává tomuhle světu i život, i životu smysl. Bylo to jako terapie v přímém přenosu. Jak jste mluvila o lidech, co nám ubližují, berou energii a sráží na kolena a vráží nám nůž do srdce. Najednou jsem si uvědomila propojku do své vlastní rodiny, jak je těžší všechny moje neúspěchy a slabosti. Pod rouškou pomoci a toho, že to se mnou myslí dobře, mi spíše ubližují a v duchu občas i nahlas se směju každému dalšímu mému neúspěchu. Vždyť oni mě mají tak rádi. Bylo to tak těžké a zároveň osvobozující si toto přiznat. A hned bylo jasné, co je další téma u mé terapeutky. Ano, vážím si těchto životních lekcí, i když jsou drsné. I díky nim se ze mě stává mnohem silnější, svobodnější a úžasnější bytost. Bytost, která má srdce na pravém místě, dokáže naslouchat jiným, dokáže se vcítit, umí poradit, podpořit, obejmout. Bez těchto nepřátel ve vlastních řadách bych nebyla takto silná, svobodná, autentická a vděčná. Ano, možná na konci celého příběhu zůstanu úplně sama, ale vím jediné, že lásku nezabiješ. A taky vím, že i vy jste takto virtuálně členem mé pomyslné rodiny duší, která mi dává sílu všechno zvládat, věřit a otevřít své srdce. Děkuji, že jste, děkuji za vaše slova. Je v nich nádherná mateřská energie, vždycky mě pohladí po duši a dá sílu a pak vím, že všechno v životě má smysl. Díky za to, že jste a zůstaňte taková, jaká jste, přirozená, otevřená a milující a podporující. Krásný, láskyplný advent a hodně odpočinku, relaxace a času pro sebe, píše paní Jiřina. Tady tento dopis mě hodně potěšil, protože paní Jiřinka určitě dobře pochopila, jak jsem to myslela, protože ta láska, ta písnička Lásku nezabiješ, opravdu je, teda si myslím, že se to tomu Elánu hodně povedlo, tady ten text, protože tam jde hlavně o to, že i když nám někdo ublíží, i když nám někdo něco provede špatného, podvede, zradí nebo zálže, nebo se s náma třeba rozejde, tak my nemusíme ho přestat mít rádi. Ale můžeme se samozřejmě, pokud nám něco provede, tak se můžeme proti tomu vymezit, můžeme mu to říct, můžeme s ním o tom mluvit, můžeme mu vynadat, můžeme mu dát pár facek dokonce. Jo? Můžeme udělat opatření, aby pokud nám nějak ubližuje systematicky, tak aby nám neubližoval do budoucnosti.
Jo, jako tohle všechno můžeme. Můžeme se dokonce i s ním rozejít a odstříhnout se od něj. Ale můžeme to udělat tak, aby jsme v sobě nezahubili to, čemu se říká, vlastně takovou tu bezpodmínečnou lásku. Jo? Nemusí to být samozřejmě taková láska, jako že jsme zamilovaní, víte, co tím určitě myslím. Ale ne, protože z lásky se často přepadne na opačný pól, což je nenávist, jo, třeba nějakého kamaráda nebo kamarádku nebo milence, takže když něco nám provede, tak ho začneme nenávidět, tak ne, je to prostě taková ta láska, taková všelidská, soucitná, objímající, ale to neznamená, že nemůžeme se vůči takovému člověku nějakým způsobem vymezit nebo vzepřít se. A ono někdy je opravdu důležitý od někoho se odpoutat a odejít, jo, ale rozhodně bychom ho neměli začít nenávidět nebo nějakým způsobem to znehodnotit, ten vztah. Radši vzpomínat na něj v dobrým, na to dobrý, co nám udělal. A já vím, že je to velice těžký, jo, je to velice těžký. Ale tím, že zabijeme tu lásku k někomu, kterou jsme kdysi cítili, tak je to, jak kdybychom zabili sami sebe a oslabíme se. To je hodně důležitý vědět. Minule jsme si povídali o té manipulaci naší reality, o jejím duplikování archontickýma bytostma, který žijí v jiné dimenzi. Takže je nevidíme, anebo je můžeme vidět pouze za určitých okolností a stavu mysli. Povídali jsme si, že tyto archontí bytosti používají jako nástroje další jakési energoinformační struktury, které vytváří, nebo si je vytváříme my svým smýšlením a postoji a svými činy. A také, že využívají jako nástroje určité etnické skupiny, které ovládají, aniž by tito lidi tušili, že jsou vlastně nástrojem ovládání. Protože jsou po tisíce let vychováváni v přesvědčení, že jsou vyvolení a že můžou všechno. Jo? Že můžou všechno, že můžou i lhát a podvádět a že my jsme určeni k tomu jim sloužit a otročit a vyživovat je. Jsou to etnika, který daleko víc tíhnou k materialismu. Jo, jsme se bavili o těch Židech, ale samozřejmě jako jsou napříč, jo, jako všude, jo, i mezi Čechama, i mezi Slovanama. Často se vyskytnou lidi, kteří jsou na nižších úrovních a slouží těm démonům. Já jsem teďka poslouchala vysílání Petra Chobota, který měl projev nebo povídání na cestách k sobě a mluvil o tom, jak jsou i slovanské skupiny a Slovani, jak jsou taky infiltrovaní, taky jsou vlastně jako napadání a taky jsou přeprogramovávání, aby sloužili těm temným. Jo? Jako nesmíme si myslet, že to jsou jenom někteří a jiní ne. Jo? Je to v podstatě napříč spektrem, ale jenom akorát jako někdo prostě některý etnika k tomu mají díky dlouhodobé výchově třeba větší sklony. Takže jo, jsou to spíš jako materialističtí lidé, tíhnou k materialismu a vyšší duchovnost nechápou. Spiritualita, kterou oni vyznávají a kterou oni pěstují, to jsou třeba různý ty magie, jo, jim dává nástroje na udržení moci, vlivu, bohatství a na získávání energie. A vyznávají mocnosti, které jim dají to, po čem oni touží, oplátkou za to, že nás budou udržovat ve vězení strachu a utrpení. Je to zvláštní, to mě vždycky přišlo velice zvláštní, v jaké realitě tu žijem a proč se tady vlastně inkarnujem, jo? Co tu děláme, když tady procházíme tady takovým světem, kde se podle mýho vnímání nebo navnímávání opravdu často jako vyskytujeme v realitě, kde kromě nás je ještě mnoho jiných takových jako bytostí, jo? Že my to víme, že budeme, že už při narození jsme vlastně jako napadení, jo? Že už při narození se vlastně přicházíme na tento svět už s těmato entitama vlastně jako v sobě nebo kolem sebe. A i ten medicínský systém prostřednictvím porodů a prostřednictvím svého způsobu léčení vlastně způsobuje tu traumatizaci. Často jsem se nad tím zamýšlela, jak je to možné, že zrovna v době, kdy je člověk, kdy je žena třeba, jo, kdy je žena těhotná, nebo když má rodit, když je
v době kojení, jak často jsou tyto ženy napadány, jak jsou často traumatizovaný, jak se jim stávají různé zvláštní věci, divné věci. A pak jako výsledkem je, že přivedou na svět, nebo třeba podmínky, jo? Žena je těhotná a v těhotenství ji opustí manžel, jo? Nebo muž, jo? A teď najednou ona se odstne s tím dítětem sama. Jak často v tom těhotenství dochází k různým traumatickým okolnostem, které traumatizují to dítě a tu matku. A já si říkám, to není přece možný, když se to potom tomu človíčkovi nebo té ženě, která nosí to miminko, jako nestane, nikdy předtím se jí to nestalo a nikdy potom se jí to zase nestane, jo? Takže jako kdyby ty temné síly mají, moc dobře vědí, že to dítě je potřeba traumatizovat už vlastně v tom útlém dětství. Jo, to znamená, když jsem si udělala právě mezi klientama, mezi svýma známýma takovej průzkum, že opravdu jsme jako kdyby cílovka už od narození, nebo už od těhotenství, už od toho okamžiku, kdy jsme u maminky v břiše, jak my jsme často... Málo kdy se mně stane, že někomu proběhlo těhotenství v pořádku, v klidu, jo? My k tomu ani nejsme vůbec vychovávaní. Takže není divu, že jsme opravdu tady tomuhle hodně vystavený už v dětství a proto jenom jsem to chtěla uvést, možná jednou udělám z toho téma, že vlastně my už od dětství jsme přiváděni do situace, která je nebezpečná, která je těžká a kdy už jako jsme se rodíme do společnosti, která už je vlastně jako nepravdivá, jo? Že jsme traumatizovaní, už jsme obklopeni neustále entitama a ještě žijeme vlastně v simulované nějaké realitě, nebo v realitě, která je jiná, která vlastně jako kdy to, co my vidíme na vlastní oči, je možná úplně jinak, jo? Takže je hrozně těžký se tady narodit tady do té reality a žít tady a hledat tu pravdu. Já jsem potom měla i několik dopisů, které se týkaly tady tohoto tématu, ale protože už je zase hrozně hodin, tak asi se některý jako se do toho nebudu pouštět, ale tady třeba mě napsal jeden pán, který mě píše často právě o těch Židech. Židé s velkým, Židé s malým, i jejich složky jako zednáři a tak dál, informace neskrývají, jen je sdělují v jiné době a nikoli v den předem, jak jsou naučení gojímové z České televize nebo Českého rozhlasu. Jen jsme všichni po léta věděli, že na jaře a na podzim na nás chodí virózy a občas i chřipka a to jsou ty koronaviry a nikdy jsme se tak nebáli. Vlády a Světová zdravotnická organizace to měly na konci provazu a nikdo to neřešil. To je samozřejmě pravda, jenom přišla taková jako malá jako poznámka k tomu, že jsem vlastně říkala, že oni nás manipulujou a že nám lžou, ale je pravda, že oni nám ty informace řeknou, že nám je neskrývají, ale oni to říkají vždycky v době, kdy my vlastně nevíme, nebo nevěnujeme tomu pozornost, ale pokud jde třeba o to očkování, tak oni to dávali najevo, ten Bill Gates o tom mluvil ve svých přednáškách, že se to stane, že vyvíjejí vakcínu, která nás odpojí, nebo která nás má odpojit od duchovnosti. Jo? Oni to věděli. A nebo třeba s nám říkali, nebo někde na nějakém letišti v Denveru, asi myslím, takový divný letiště, má stěny pomalovaný obrazama, na kterých jsou lidi v rouškách. Jo, jsou tam v rouškách. Takže oni nám to oznamují, co na nás chystají. Jenomže když my nereagujeme, tak se potom to, o čem my vlastně, jako co my přejdeme, k čemu nejsme pozorní, tak se potom to stane naší realitou a nemůžeme tomu nějakým způsobem zabránit. Ale můžeme, pokud víme, že jsme ve válce, že jsme takhle manipulovaní a že neustále vlastně jsme vystavovaní tady těmto, já nevím, jak to mám říct, no pořád jako sílám, jo, který nás manipulují, tak si můžeme na to dát větší pozor a nepodlíhat tomu, jo, tím myslím třeba teďka
mnoho lidí má strach z covidu a těší se, až se budou očkovat a tak dál, jo. Takže uvědomme si, zase ještě jednou to připomenu, že jsme ve válce, jo? Že, a že možná dost možná, že to očkování opravdu nás má připravit o vnímání té vyšší spirituality, protože jinak bychom ohrožovali někoho, jo? Ohrožovali bychom nemyslím ty lidi, ale ty entity. A samozřejmě, že oni nám řeknou, co bude, vždycky to říkají, ale tak, aby nám to nedošlo. A i když to části lidí dojde, tak se nedokážou domluvit a adekvátně na to zareagovat. Zároveň ovšem je potřeba si uvědomit, že mnoho lidí tak propojených tím matrixem je, že ani reagovat nechcou. A když se podíváme zase ještě trošičku zpátky na všechny ty demokraty, jo, a na všechny ty republikány, kteří vědí, že ty volby byly zmanipulovány a přesto toho Trumpa zradili, tak proč oni to udělali? Oni to udělali prostě třeba i jenom jako ze zbabělosti. Že jsou zbabělí, že nechcou, teda samozřejmě nechtěli, aby vyšly najevo ty jejich tyhle, ale protože jsou s tím i tím matrixem takový propojený, že nechcou reagovat. Takže jako je tam hodně si myslím, že je tam hodně ta zbabělost a možná i to, že ten smysl pro tu pravdu je hodně už oslabený. Ale to neznamená, že nedopadnou tak, jak dopadnout mají. No. Já jsem tady ještě chtěla poznamenat o tom to vzdělání, jo? Že vlastně jako i ty archonti, řekněme, a určitý ty různý jako různý skupiny lidí, kteří jim slouží, že se taky průběžně starají o to, aby likvidovali vzdělanost, aby zhořeli všechny knihovny, které obsahují moudrost, jo? Nabitou během těch minulých civilizací. Jo, starají se průběžně o to, aby ta minulost byla změněna, aby jsme v podstatě neustále žili ve lži a tím, jak my žijeme v té lži a nedovedeme rozeznat tu realitu, tak my v podstatě se na té lži účastníme. Jo, je to závažná věc, protože už nemáme moc času, tak já o tom nebudu úplně jako mluvit, možná nakonec ještě chvilku, ale uděláme to jako zvláštní téma jednou. Že tím, jak my žijeme neustále v té lži, tak my potom tu lež i často nevědomně udržujeme. Že ji sami podporujeme. Třeba to bylo vidět na tom covidu a na celé té mašinérii, která se spustila. Protože tím, že jak my jako nebo mnoho lidí v podstatě neví, jo, oni neví, že je to, že ten covid samozřejmě, že existuje, ale že to očkování může mít, hlavně mladí lidi, kteří nemají zkušenost, že to očkování může mít v sobě zabudovaný chemický látky, které nás opravdu jako změní na té genetické úrovni a odpojí nás od té spirituality, tak ty mladí to vůbec nevědí. Oni v podstatě ani nevědí nic o nějaké spiritualitě často. Tak tím, že píšou třeba na ten internet, nebo že si říkají v rodině, nebo jo, takže oni sami tu lež šíří, sami se na ní aktivně účastní a tím si taky zhoršují karmu. Jo? I když to nevědí, tak to ale dělají. No a tím samozřejmě potom dochází k tomu, že se mnoho lidí nemůže z té karmy ani vymanit, jo? Že celkově jako společnost potom dochází k tomu úpadku. No a já jsem našla, když jako příklad, jo? Jako příklad takový kratičkej video, kdy jeden právě, když se bavíme o těch Židech, tak jeden právě z židovského etnika přes já jsem si teďka ale nezapamatovala to jméno, ale dá se to vyhledat na YouTube, Žid, který přestoupil k pravoslaví. Ono jsou takový taky Židé, kteří přestoupili na křesťanství nebo na pravoslaví a hledají tu pravdu, jo? Hledají to lidství, jo? Stávají se z nich jako lidé, jako všichni ostatní, kteří taky hledají spiritualitu. A hledají pravdu. Tak jsem viděla takový video, kratičký, já jsem si ho tady celý přepsala a přečtu ho, protože už nemáme moc času a tohle stihnu. A tady tento člověk měl ale velice jako dobrý komediální talent a moc hezky to řekl, že to vypadalo dokonce i jako hezky, jo, i zábavně se na to koukat a moc se mě to video líbilo. Takže já cituju.
Dřív nebo později se to muselo stát. Stalo se to dřív. Amazon začal svoji kampaň pálení knih zakázáním 70 titulů. Knihy, které podporují zvrácený sex? Ne. Knihy o velebení satana? Ne. Knihy znevažující Ježíše Krista? Nikoli. Není šance. Ale knihy, které dokazují, že jich 6 milionů nezahynulo, že žádné plynové komory neexistovalo, cyklon B se nepoužíval na vraždění, ale na odvšivování, ale dokonce i knihy používané jako učební materiál. Tyto knihy byly zakázané. Zdá se, že Jeff Bezos, majitel Amazonu, podlehl tlaku židovských peněz a vlivu. Po 4 letech kňučení pana Roberta Singera, prezidenta Světového kongresu židů, to asi Bezos vzdal. V kondolenčním listě Bezosovi mu Singer navrhnul pomoc s označením dalších pobuřujících materiálů, které takzvaně porušují normy Amazonu. Tedy normy, které mu oni, Židi, vnucují. Normy? Tento rok opravdu každý zažívá tlak na svoji pravdu a opravdovost a postoje. Normy, hřích, úchylky, černá magie, to nevadí. Ale cokoliv uráží Židi, musí zmizet. Židé nechali zakázat tuto první sérii knih ne proto, to furt nevím o jakých, jo? Jsem to poslouchala, přepisovala, furt jsem nevěděla o jakých. Ne proto, že by mohly být fakticky nepřesné, ale protože Židé mají vážné těžkosti s fakty. Historickými a soudnými logickými skutečnostmi, které jsou představeny v těchto knihách a které odhalují holokaust jako hoax. Já jsem vyrůstal jako Žid v 50. letech a my jsme o holokaustu nic nevěděli. Byl to jeden z nás, židovský historik Jakob Markus, který v Encyklopedii Britannice tvrdil, že tisíce a ne 6 milionů Židů zahynulo v německých pracovních táborech. Bylo to až v 60. letech, kdy se objevil průmysl holokaustu. S Elim Wieselem, vysokým knězem lží, který tvrdil, že zahynulo 6 milionů lidí. Židovské děti, jak napsal ve své knize Noc, byly házeny do ohně zapáleného v Auschwitz. To nevadí, že tábor stál na bažinách a tedy žádné takové ohně by se zapálit nemohly. Ale jsme tu svědky něčeho většího. Začínají se pálit knihy s pravdou o holokaustu. Co bude následovat? Už teď tě Židé nazvou antisemitou, jakmile budeš zpochybňovat genocidní politiku Izraele. Nebude tedy dalším kandidátem na popravu kniha Jima Cartera Mír, ne apartheid? Každá kniha nehodící se do židovského scénáře bude oholená a ostříhaná. Podívej se, jak je to všechno o holokaustu pravda. Vydrží to i oheň kritického zkoumání. Židé ale označují takovéto zkoumání popíráním holokaustu. Nevadí. Nechme lidi popírat též, že země je kulatá. Když už vzpomínáme popírání, Židé popírají z mrtvých stání Krista, ale ortodoxní křesťané se jim smějí a i tak velebí Krista, který vstal z mrtvých. Natož, aby si ty knihy, jo, zakaž si ty knihy Amazone, prosím. I tak neexistuje nic, co je skryté, co nebude odhalené. Takže toto říkal Žid, sám Žid, který hledal pravdu, který hledá pravdu, a který vlastně konvertoval na pravoslaví a pustil se i do obrovského vážného tématu holokaustu. Já nevím, jestli to není náhodou trestný zpochybňovat holokaust, ale opravdu existuje hodně knížek, které se věnují, a teďka jako já nechci zpochybňovat ten holokaust, to ne, já jsem už slyšela hodně takových materiálů, který zpochybňují, že jich vlastně nemohlo zahynout 6 milionů Židů, ale že jich zahynulo pouze 300 tisíc. Ono mezi náma 300 tisíc Židů, jo, který zahynuli, je taky tragédie. Je to obrovská tragédie. Ale možná, že velká tragédie taky je, když se zakáže zkoumat ta pravda, jo, když se zakáže zkoumat ta realita. Já nevím, jak to bylo. Já jsem u toho nebyla, nebyla jsem dozorce, nemám nikoho v rodině, kdo by o tom mohl svědčit.
ale myslím si, že by mělo být dovolený tu realitu zkoumat. Ale tady jde o něco opravdu většího. Jo, že jako je tady určitá, vytváří se tady určitý trend, zakazovat zkoumat realitu, to znamená, že vlastně jako se někomu dává právo tu realitu vytvářet bez toho, aniž by se dovolilo přezkoumávat, jak to teda doopravdy je a jak to teda doopravdy bylo. Jinak jako chtěla bych říct, že na to téma je mnoho knih, na to téma třeba existuje knižka Přednášky o holokaustu, která se dá stáhnout třeba z internetu, existují YouTubeový videa a tak. Já teda nejsem typ, který by se do toho vrhnul, jo, s vytřeštěnýma očima a zrakama a začal řešit zrovna holokaust, jo, to ne, ale jde mě o to právě o to vytváření reality. Není tady tohleto určitým způsobem vytváření reality a dělání vytváření obětí. Když si vezmeme, jakou obětí mají obrovskou sílu, jak když je někdo oběť, jak dokáže zmanipulovat tu realitu nebo lidi kolem sebe, tím, že ze sebe dělá oběť okolností a chudáčka a tím si třeba vynucuje soucit, anebo si tím vynucuje nebo obstarává prostředky k přežití, prostředky k životu, nebo prostředky k tomu, aby potom mohl další realitu vytvářet, jo, aby z toho potom platil třeba média, že? Takže já jsem jako nechci říkat tady v tomto případě, co je pravda. Tady na to mě zaujalo několik věcí, že Žid zkoumá pravdu o Židech, že natočil video, že tam říká svůj názor a že zpochybňuje chování právě příslušníků svého, řekněme, svého kmene a že se pustil do takového tématu, jako je holokaust. Jo? A možná, že by bylo dobré, kdyby si každý pro sebe takový průzkum trošku udělal. Já jsem si teda tu knížku Přednášky o holokaustu stahla, je to zajímavý. Je tam i zajímavý, jsou tam zajímavé věci k přemýšlení, logický, jo, nebo jako jsou tam odhalovány takové různé nelogičnosti a zkreslení a tak, jo. I důvody, proč se to asi, pokud to teda jako opravdu je vytvořený umělé, tak proč to asi ti tvůrci vytvořili a tak. Říkám, každému to doporučuju, je možné se na to podívat. Ale já to tady upozorňuju na to, protože i takto se vytváří nebo může vytvářet nějaký dojem o té realitě, ale zase taky stačí se podívat na to, kolik milionů lidí, kolik milionů Slovanů v průběhu vlastně minulých 2000 let zahynulo. Jo? Kdo je tady vlastně? Koho se vlastně týká holokaust jako takovej? Těch milionů Slovanů zahynulo samozřejmě v průběhu těch tisíců let daleko víc. A kdo může říct, že současná vakcinace třeba, jo, to současné očkování. Já třeba osobně vím od lidí, že současné naše výzkumné ústavy pracují na tom, že sbírají vzorky a data DNA naší populace, třeba nás Čechů, a někam je odesílají. Jo? Kam je odesílají? Odesílají je třeba do Ameriky. Jo? A vědci v současné době už moc dobře umí vytvořit nebo z těch sesbíraných dat potom vytvořit, dokázali by určitě vytvořit cílený vakcíny, které jsou zaměřené na určitý etnika. A zase připomeňme si, my jsme ve válce. Ta válka se vede různýma prostředkama. Můžeme my vyloučit, že ty vakcíny, které nám tady vnucujou jako horem dolem, že nejsou vytvořeny přesně tak, aby nás poškodili třeba, zrovna nás Slovaný. Jo, to je jenom taková moje úvaha, já o tom v podstatě jako nevím, ale tahle ta úvaha se mě nabízí, jo, když vím, že se opravdu provádí takový výzkumy, že se vzorky těch našich vlastně DNA posílají někam pryč. Statisticky se to samozřejmě upravuje, jo, aby to dostali co nejlíp zpracovaný. Teďka jako když si vezmeme, že jsme v podstatě testovaný národ. Slováci jsou testovaní neustále. Proč zrovna my, zase my Češi a Slováci, že? Jsme tak testovaní. A tak já si myslím, že to testování je celosvětové. No, tak je to celosvětový.
Ale jako já teda jako potom neříkám, že jako se nemůžou vytvořit vakcíny, které jsou cíleně zaměřeny na za určitým účelem, který mají třeba něco způsobit v nějakým určitým konkrétním etniku. Hmm? Můžou to být Slovani, můžou to být Číňani, jo? Můžou to být Mongoli. Hele, ať si každý udělá průzkum, kdo ano. třeba měl těžší průběh koronaviru a přijdou na to, že to bylo spousta lidí, kteří mají RH faktor negativní. No vidíš. No vidíš. No. Jo? Jako stačí, pokud to třeba někdo, klidně to někdo může napsat, tak pokud třeba fakt jsou zasažené celé rodiny a podobně a znají svoje krevní skupiny, tak ať si každý tu otázku položí a podívá se na tu krevní skupinu, kterou má, dívá se na ten průběh, kterým prošel a co já jsem tak nějak viděl, tak opravdu ty Ačkové negativní faktory prostě měly horší průběh. Hmm. Takže je to jedna z věcí na přemýšlení. A já si myslím, že všechny věci jsou důležité, aby o nich člověk přemýšlel a aby si vytvářel určitý názor, určité poznatky sbíral, protože celý ten náš život, když jsi o tom mluvil na začátku, je o sběru informací a možná ještě my nevíme, jak s těmi informacemi správně zacházet, ale pokud budeme chtít, budeme se snažit upřímně se srdce, zapojíme do tohoto srdce, tak si myslím, že se s tím naučíme pracovat. No jasně, tak jako já třeba s tom svým výkladu jsem nechtěla nikoho dehonestovat, jo, tak tady tohle to, co jsem teďka četla o tom Amazonu a tady o tom jako zakazování těch knížek, to mělo být myšlený jako v úctě k tomu, kdo se do toho hledání pravdy a hledání těch informací dá a mezi náma ono to jde, jako jde si hledat ty informace, jde se zajímat, jenomže tady máme problém ten, že na to máme hrozně málo času. Protože jsme strašně zaměstnaní, máme spoustu práce, máme ty rodiny a tak dál, žijeme život, jaký jsme v podstatě otroci. Jo, když se to tak vezme, jo, si vem 8,5 hodiny v práci a to jsou ti šťastní, kdo jsou v práci 8,5 hodiny. Většinou lidi dneska pracují přes čas. Pak ještě nějak se do té práce musí dostat, že jo, pak zpátky přijdou domů, nějak děti a tak dál, ty jsou teďka doma, takže s tím hledáním informací je to hodně těžký. Takže já každému přeju, aby měl dosti času a odhodlání hledat tu pravdu, a pracovat s ní a tím, jak hledá a poznává pravdu, tak si zlepšuje karmu a osvobozuje se, nachází dharmu a cílí a směřuje ke šťastnému životu. Ale víš, co mi napadlo jako první věc, když jsi o tom začala mluvit, o tom seznamu, že se k tomu někde, k tomu seznamu dostanu a půjdu si ty knížky někde vyhledat. takže možná nevědomky. A nebo zase, můžeš říct, že to je nevědomky, a nebo může to být prostě, když ta negativní reklama vždycky bývá většinou nejlíp použitelná, to znamená, neříká nám někdo tím právě, že to uvede na nějaký seznam, hele, tomu člověku, který čte mezi těmi řádky, tomu člověku, který cítí určitou formu a naciťuje věci, tak neříká mu a nedává mu návod přímo, hele, my jsme ti to tady shromáždili, máš to jak na podnose, tak si ten přes ten internet, který je nejmocnějším nástrojem pro jednu i druhou stranu, tak si to najdí, může se s tím seznámit. To ti nikdo neřekne, ale můžeš to takhle brát, tu informaci a použít, že? No, určitě. No, to mi to hned napadlo, jak jsi to řekla, že pokud to někde se k tomu dostanu, takže se hned na ten seznam podívám. Jo, takže tak. Hele, chceš ještě nějaký dopis přečíst? No, teď máme 19 hodin. No, tak to nevadí, však dneska můžeme přetáhnout. Dneska můžeme přetáhnout, to jsem nevěděla, no já už jsem mezi tím jsem to tady zbalila, že jdu dom. No, teď ty další dopisy jsou takový dlouhý. Hele, je to na tobě, jestli chceš, tak můžeš. Ale je tady jeden takovej závažnej, unikátní dopis, který se týká taky těch archontů a je, myslím si, že za těch 10 minut bychom to mohli zvládnout. Tak pojď do toho. No, tak jo. Takže bych chtěla tady přečíst jeden důležitý dopis, který je fakt unikátní a který tady prostě zaznít musí
a mám dovolení ho uveřejnit. Tak čtu. Milá Helenko, doufám, že vám nevadí toto oslovení, ale vnímám vás jako naprosto čistou duši. Takže já děkuji moc posluchačovi. Poslouchám každé vaše povídání. V tomto vysílání povídáte mimo jiné i o archontech. Chtěl bych jen potvrdit, že to je přesně tak, jak říkáte. My už několik tisíc let skutečně načítáme realitu s dat podstrčenými a pozměněnými archonty. Nebo jinými slovy se dá říct, že žijeme v trvalé hypnóze vytvářené archonty. Poznal jsem to osobně při plném vědomí v Amazonii, v Peru 2018. Do Peru jezdím pravidelně prakticky každý rok od roku 2012. Pravidelně se tam účastním ceremonii s ayahuaskou. Ayahuaska si mě sama přitáhla. Nikdy mě po ní nebylo špatně, nikdy jsem nezvracel. Absolvoval jsem přibližně 32 ceremonií za ta léta. Byla to škola, vše na sebe navazovalo a postupně se to prohlubovalo. Někdy se děly věci, že by to asi málo kdo ustál a nezbláznil se. A to nejen v takzvané astrální rovině v jemnohmotném světě, ale pak i během dne v té takzvané naší realitě. Zažil jsem obrovský zlom v roce 2013 a pak znovu, který na to navazoval v roce 2018. Mezitím jsem absolvoval řadu seancí, které byly tréninkem, které mě připravovaly na rok 2018. Astrální svět a ani bytosti v něm mě nikdy nezajímaly. Proč taky? Ani žádné barevné vize a létání po kosmu. Na to si mohu zajít do kina. A tak jsem se vždycky soustředoval na to a přál si, aby mě Aja pomohla plně prožívat náš reálný svět a že chci být pouze propojen s naším primárním stvořitelem. Dostat se do svého primárního nastavení jako člověk. Všechny nabídky na vylepšení od různých bytostí a mimozemšťanů jsem vždy odmítnul. Vždycky tam byla jejich skrytá agenda to nějak využít pro sebe. Primární původní člověk má totiž obrovskou moc, co nemají žádné kosmické civilizace. To mě bylo jasně ukázáno. Všechny ty civilizace a la Star Trek jdou slepou uličkou. Postupem času jsem měl a mám již jednu utkvělou myšlenku – znovu se stát primárním původním člověkem. Je to člověk, jehož duch je propojený s duchem Země a který na jejím povrchu pomáhá v detailech vytvářet faunu a flóru, s kterou je mentálně propojen. Jenom mentální silou. Žádná technologie tam neexistuje. A s touto myšlenkou jsem šel i do ceremonii s Ajou v Amazonii v roce 2018. Shodou okolností tam byl stejný šaman jako v roce 2013 a byl tam i stejný místní člověk, který mě pomáhal při procesu v roce 2013. Stále jsem si opakoval. Chci zažít vědomou transformaci v původního člověka. No a při poslední, asi šesté ceremonii jsem asi půl hodiny po vypití Aji pocítil obrovský příliv energie. Vstal jsem a vyslechnul jsem se do naha a začal tancovat nějaký prastarý šamanský tanec s velkými výskoky do výšky. Pak jsem začal křičet na šamana nějakým prastarým jazykem. Věděl jsem, že mu sdělují, jak mohli oni šamani a indiáni a lidstvo vůbec dopustit, nechat se zotročit a zhypnotizovat. Jasně jsem vnímal, jak jsou všichni tam v té hypnoze, jak jsou ubozí, jaké jsou to karikatury, jaká já jsem ubohá karikatura. A viděl jsem v každém jejich strachy, přetvářky, všechnu tu povrchnost a věděl jsem, že to nejsme my, opravdoví lidé. A uvědomil jsem si, že i celý ten svět, i ta příroda, jak ji teďka vnímáme, je jen pouhá karikatura. Jakási fantom realita. A vzpomínal jsem si na skutečný svět a přírodu a lidi před tou hypnózou. Helenko, já byl naprosto zdrcen a zároveň rozhořčen. A pak jsem si uvědomil, že nás do toho stavu, do té hypnózy dostala nějaká síla. Neměla žádnou podobu, žádný tvar, ale cítil jsem ji. A začal jsem řvát. Pojď sem, ty zmrde, já jsem tvůj pán a vládce. Já jsem tvůj otec. Minulý víkend jsem se zúčastnil webináře českého génia Jaroslava Chvátala, kde jsem se ho na archonty zeptal. Odpověděl mi, že archonti jsou umělé vědomí, které tu parazituje. Mně už celkem dávno před tímto seminářem přišlo, že archonty, toto umělé vědomí,
jsme kdysi vytvořili my, pradávní primární lidé, a to nás posléze ovládlo, uvrhlo do hypnózy a oddělení od Boha. Proto jsem v tom pralese řval, já jsem tvůj pán a vládce, já jsem tvůj otec. Přitom jsem průběžně znovu a znovu ryčel naprosto nelidským hlasem, jako když lev burácí směrem do džungle. Měl jsem pocit, jako bych ze sebe chrlil jakousi tisíciletou starou zatuchlou energii. Pak mi začalo světelkovat tělo. Kůže, žíly byly jako světelné provazy. Ale v zápětí to zhaslo a já si s hrůzou uvědomil, že tu transformaci v opravdového člověka nedokážu. Že tu hypnózu neprolomím, páč tam nebyl nikdo, kdo by se ke mně připojil, kdo by mě pomohl, podpořil. Nikdo na celé planetě a já tak silný nebyl, a to přesto, že se rok předtím do mě vtělovala všechna silová zvířata na planetě. Na druhý den mi jeden jasnozřivý Rus, co byl s námi ve výpravě, řekl, že jsem přivolal nějakou neskutečnou příšeru, monstrum, co přišlo tělesně ke mně. Ale já, že byl naprosto čistý a zářivý a že se to do mě nedostalo. Že by Archont, já se zbavil veškerého strachu již mé přelomové noci v roce 2013 a tak jsem asi vůči těmto energiím, temným bytostem, svým způsobem imunní. Zajímavé je, že v roce 2019 už mě to do Peru nepustilo, ale zase ke mně přišla pozvánka na Bufo Alvarius tady u nás v Česku. Vůbec jsem o žábě předtím neuvažoval. Nepídil jsem se potom a najednou se ke mně naprosto bizarním způsobem dostala nevyžádaná pozvánka. A Bůh, bylo vymalováno. Už jsem tam byl veden, nešlo to jinak. Ale už se znám a vím, kdy mám vyšší vedení. Na žábě se ze mě uvolnila poslední temná obruč. Byl to černý chuchvalec. Viděl jsem to a pak jsem upadnul do naprosto božského stavu a poprvé v životě jsem poznal bezpodmínečnou lásku. A byl jsem tou láskou a ta láska byla všude kolem mě. Došlo opět k prolomení hypnózy, tentokrát na jiné úrovni, na úrovni spojení s Bohem. Ještě 3 měsíce poté to ze mě tryskalo. Bylo to tak silné, že když jsem někoho objal, tak se pak cítil jako opilý nebo i brečel a říkal, že uvnitř hoří. Určitě víte, o čem mluvím, Helenko. Víš, vaše setkání s božskou energií přítomnosti ve formě Panny Marie. Žijeme teď v přelomové době, čekají nás ještě mnohé výzvy. Není nic pevně dané, ale já jsem v té své největší hloubce mimo hypnózu vím, že se dočkáme, že opět procitneme a opět se vědomně propojíme s Bohem. Mějte se krásně, Helenko, je to naše přirozenost mít se krásně. No, já jsem mu napsala, že bych hrozně ráda ten dopis přečetla a on mi odpověděl. Dobré ráno, Helenko. Díky za vaši odpověď. Překvapila mě jednak, že při vaší obrovské vytíženosti přišla tak rychle. No to bylo ještě asi někdy třeba v říjnu, jo? Takže jsem ještě tak jako jakž tak. A druhá, že můj dopis chcete zveřejnit. Na druhé straně, i když se trochu zamyslím, tak si říkám, proč asi jsem ten dopis napsal jedním dechem, že? Asi se má počkat až do příštího vysílání, protože lidé budou zase o něco víc otevření. Jinak samozřejmě jsem pro zveřejnění a klidně můžete říct moje jméno, pokud budete chtít. Vy také vystupujete pod svým jménem a lidé přesně vědí, o koho se jedná. Já už jsem celou řadu let o svém smýšlení plně otevřený a nikdo s tím nemá problém. Právě naopak. Získal jsem úžasné přátele mimo ezoterickou scénu. V tomto smyslu mi přišlo velmi zajímavé toto vyjádření Emanuela Swedenborga a četla jsem ho už ve vysílání na Příznacích. To bylo o té pravdě, klidně to můžu přečíst i dnes. Takže děkuju panu Lubošovi za tento nádherný dopis. Já bych ho klidně přečetla i někdy příště ještě jednou, pro případ, že by ho někdy někdo neslyšel. Ale má teda obrovskou pravdu v tom, že jsem si z toho dopisu, když jsem ho četla, tak jsem cítila tu obrovskou sílu a to, je s tím úplně plně souhlasím a souzním, že vlastně člověka stvořil Bůh k obrazu svýmu a my v podstatě vůbec nevíme, co to znamená být člověk. A že asi opravdu jsme si někdy před miliony let ty archonty fakt asi sami vytvořili třeba tím, že jsme teď řeknu takový to obligátní odpadlý od Boha, že jsme možná chtěli zkoušet něco si, jo, jako
jako sami na vlastní pěst a jako odpojili jsme se a vlastně jsme si svým způsobem sami tady toto jako vytvořili, no. Takže teďka svým způsobem přicházíme do konfrontace s tím, co jsme sami udělali, že jo. Takže pokud bych někoho z posluchačů tímto dopisem přiměla, aby se nad tím třeba aspoň minimálně zamyslel, jo, že jsme si to vlastně vytvořili my sami, my, když jsme ještě byli lidmi v tom pravým slova smyslu. Takže si nemáme v podstatě na co stěžovat, jo. Takže akorát to naše práce by měla být směřovaná k tomu, aby jsme teda se s tím nějak vypořádali, aby jsme se opět spojili s Bohem právě v té bezpodmínečné lásce a mezi sebou, jako mezi lidmi, navzájem a opravdu všichni směřovali k tomu opravdovému lidství, aby jsme se s těma tématama, kterými jsme se dneska tady zabývali a kterými se zabýváme v tom vysílání, mohli čestně a v pravdě a v lásce vypořádat. Já už víc k tomu nemůžu nic říct a každému bych doporučovala, aby si to vrátil ještě jednou si ten dopis od pana Luboše prostě poslech. Hele, když jsem to poslouchal, tak to na mě taky velice silně zapůsobilo. A uvědomil jsem si jednu takovou podstatnou věc, jak jsi říkal, že jsme si vlastně vytvořili sami ty archonty. A u mě vyvstala hned otázka, když to řekla, protože ty jsi vlastně jako kdyby tak to trošku rozváděla, co to je a podobně. A u mě přišla hned jednoznačná otázka. Proč? A v zápětí na to mi přišla odpověď. Protože člověk vždy pozná to, co má, až to ztratí. No. Jo? To je taková jedna z pravd a možná právě proto, aby jsme ten pocit zažili, tak jsme potřebovali to ztratit, protože i Ježíš v jednom úseku říká, Bože, proč jsi mě opustil? Jo, on potřeboval možná prožít tu hlubokou vnitřní pocit toho vlastně, kdy ho ten Bůh opustil, aby si naplno uvědomil tu lásku. A my možná taky, vem si, že spousta těch příkladů, které kolem nás jsou a lidi, kdyby nám o tom měli psát, tak by to byly určitě velké romány, kdy si většinou každý říká, že si právě začne vážit toho a uvědomovat si tu velkou, tu velikost toho, co je, ať je to zdraví, nebo je to láska, nebo je to bytost nějaká a žistá. A proč tímhle musíme procházet, touhle zkušeností? Já bych to tady nechtěl rozvadit, já si myslím, že to je na celý jeden pořád, proč to tak je. Určitě. A myslím si, že jsme se toho dotkli, ale důležité, třeba než o tom budeš hovořit, tak aby třeba lidi o tom začali uvažovat, aby už do toho rozhovoru, který budeme třeba mít, nebo já se omlouvám, že to není moc dialog, protože se snažím se ti dát co největší prostor, ale je to o tom, že mnoho těch lidí, pokud už přijde připravených, jako kdyby, nebo předpřipravených na to, co budeš třeba příště říkat, nebo když to téma budeme rozvíjet, tak to pro ně bude daleko větší přínos mít, než kdyby to jenom tak prostě schrumstli a skonzumovali, ale už to budou ty otázky, které si dopředu budou vytvářet a budou chtít na ně získat odpovědi. Já si myslím, přátelé, že mi dáte za pravdu a když tak mi můžete do komentářů napsat, že ty rozhovory, které tady s Helčou máme, že začínají být čím dál tím víc zajímavější a čím dál tím více cítit, naučit vás cítit se v tom vašem vnitru a klást si ty otázky, že vás to nutí k takové té samostatnosti a já jsem strašně rád, že jsem našel takovou osobu, tak jak vy máte Helenku strašně rádi, tak já jsem velice poctěn, že můžu ji nazývat svou přítelkyní. Já ti děkuju. Já bych ještě hrozně ráda přečetla ten citát ještě jednou, jo? Protože právě v souvislosti tady s tím dopisem bych tomu dala ještě jako kdyby takovou tu třešničku, ten kontext. Protože já jsem totiž, když jsem otevřela, protože já to dělám tak, že vždycky ráno
jakkoliv mě ze zhora říkali, jako duchovní průvodcové moji, že mám ze své ložnice všechny knížky vlastně vystěhovat, ale já jsem to ještě nedokázala udělat. Manžel mě slíbil, že mě udělá knihovnu, takže musím čekat, že mě udělá knihovnu. Kovářova kobila. No, a tak jako problém je ten, že na tom místě té knihovny je obrovská kytka, jo, my nevíme, co máme s ní udělat, ale jako až bude čas, tak on mě tu knihovnu udělá. Takže já prostě sáhnu libovolně do knihovny, otevřu, jo, a přečtu si stránku. Tak takhle jsem dospěla tady k tomuhle tomu citátu, kdy už jsem na ten dopis jako tady ten zapomněla, jo. Úplně, jo, protože byl někdy snad, já nevím, říkám v říjnu, možná ještě dřív. Takže jsem si otevřela toho Swedenborga, přečetla jsem ten citát a říkám, ty brďo, takže já ho přečtu ještě jednou. Cílem veškerého stvoření je nebe z lidského pokolení. Nebe nesestává z žádných andělů, kteří by byli od počátku stvořeni jako andělé. Ani peklo nesestává z žádných ďáblů, kteří by byli stvořeni jako andělé světla a svržení dolů z nebe. Ale jak nebe, tak i peklo jsou z lidského pokolení. Nebe z těch, kteří jsou v lásce k dobru, a proto i v porozumění pravdě, a peklo z těch, kteří jsou v lásce ke zlu, a proto i v porozumění nepravdám. Protože nebe je z lidského pokolení a přebývá s pánem do věčnosti, vyplývá z toho, že bylo pánovým cílem stvoření. A protože bylo cílem stvoření, je také cílem jeho božské prozřetelnosti. Pán nestvořil vesmír pro sebe, ale pro ty, se kterými bude v nebi. Neboť duchovní láska je taková, že si přeje dát, co má vlastního, druhému. A tak dalece, jak to může činit, tak dalece je ve své vlastní podstatě, ve svém míru, tady ještě on píše slovo ese, asi jako esence, takže podstata vlastně je esence, že? Ve svém míru a ve své blaženosti. Duchovní láska odvozuje tuto vlastnost božské lásky pána, která je takovou v nekonečném stupni. Z toho následuje, že božská láska a proto i božská prozřetelnost má za svůj cíl nebe, jež se má skládat z lidí, kteří se stali a stávají se anděli, kterým pán může poskytnout veškeré blaho a radost patřící lásce a moudrosti a dát jim je ze sebe samého. Musí to být tak, neboť pánův obraz a podoba jsou v lidech od stvoření. Obraz v jejich moudrosti a podoba v lásce. Kromě toho pán je v lidech láskou sjednocenou s moudrostí, nebo, což je to též, dobrem sjednoceným s pravdou a pravdou sjednocenou s dobrem. Konec citátu. To je v podstatě úžasný takový odstavec, který člověk může číst pořád dokola a v podstatě v tom je všechno. Takže jsem si ujednotila sama se sebou, že na pustý ostrov, až pojedu, si vezmu i toho Swedenborga. Jo, spolu s evangeliem pana Jana Kozáka. Takže už mám další knížku jako na pustý ostrov. No ale ona, ta knížka je plná takových právě jako moudrostí. A právě z ní si člověk uvědomí tu obrovskou hloubku toho, co znamená být člověk. Mm-hmm. No, hele, u těch knížek bychom se mohli, jako u toho bychom se mohli zdržet, protože jo, jasně. My když jsme začali vysílat, tak jsme si tady s Helou říkali, co zhruba čteme. Já jsem říkal, že dneska zrovna jsem si byl pro knížky a přišlo mě 5 knih, přátelé, jsem si objednal. Zhrnutí mysli. A všechny knížky jsou právě od Chica Xaviera. A všechny, které vyšly vlastně z těch španělských překladů. A pokud vás to zajímá, tak se jmenují Zelené světlo, Zrnko hořčice, Odvaha, Dopisy jedné mrtvé a Duchové a média. Takže to je teďka přede mnou tenhle úkol a já samozřejmě, když tam najdu něco zajímavého, tak vám třeba příště o tom něco řeknu.
Ale já se strašně těším na to a dneska to bylo tak strašně pestré, jo, tak vždycky mi Helča říká, že skáču napříč těmi tématy, tak abych řekl pravdu, tak já mám, teďka mám velký problém, co vlastně, na co mi budem kontinuálně navazovat, jestli na ty dopisy, nebo na další věci, které se týkají toho poznání. A vždycky si říkám, hele, kdy vyčerpáme témata. A po každém pořadu mi to přijde, že se otevřou další témata a že to vlastně nemá konce. Máš podobný pocit? No, tak jako na co budu navazovat, já to vím, protože ono, než budeme vysílat, tak samozřejmě se zase udá něco v politice, protože to vždycky, když já mám vysílání, tak se něco stane velkýho. A to, co bylo včera, bylo opravdu velký, takže bylo potřeba to okomentovat. A je taky pravda, že mě lidi o to píšou, jo? Že oni... Já jako nejsem politolog, já jsem fakt amatér, ale dělám něco, co mají dělat naše média, že jo. Ale dělám to proto, protože je to jednak teda můj pohled a protože je to, si myslím, srozumitelný pro ty lidi, co si to pouští do těch sluchátek u práce na zahradě nebo u toho žehlení, u pečení a tak, jo, že vlastně jako supluju tady něco, co ty lidi nějak jako potřebujou. A pravda je, že jsme tak hrozně zaměstnaný a tak jako máme toho všichni fakt nad hlavu. A nebo lidi si to třeba pouští v autě. Mm-hmm. Jo? Takže jim to jako je to pro ně užitečný. Kolik já mám vždycky po takovým vysílání telefonátů, že mě řeknou, to je dobře, že jste tu politiku, jo, já v podstatě nemám vůbec čas si to někde vyhledávat, takže aspoň tak, jakž takž vím, co, jo, rozumíš, jo, takže jim to prostě takhle jako je to pro ty lidi dobrý a tak to tak dělám, no. Já tomu rozumím, ale taky rozumím té obrovské odpovědnosti, kterou máš, jako s tím, že ty informace, když ti někdo dává tak strašnou důvěru, že řekne, to jsem rád, já nemám čas si to vyhledávat, tak jaká je obrovská odpovědnost na tobě být natolik nezávislá a natolik jako kdyby objektivní, aby to prostě fakt jako bylo v tvém největším vědomí a svědomí a vlastně v koherenci se tvým srdcem. To není vůbec to je právě jednoduché. Ano, to je právě v té koherenci. Já bych třeba nedokázala tady přednášet, vzít si nějaký jako informace z našich mass médií. Jo, to leda, že bych chtěla udělat nějaký zábavní pořad, jo, nebo že bych chtěla udělat jako pořad na to, jak lžou, jo, takže to já jako nedělám, no. Já jsem vždycky, často se stávalo, že jezdíval nějaký hudební publicista, Jan Rejžek se jmenuje, že jezdil po krajích českých a dělal takový poslechový diskotéky, ve kterých pouštěl takový ty největší s prominutím sračky naší pop music a kritizoval to, jo. A já jsem jednou na tom byla, protože jsem se těšila, že on tam bude pouštět nějakou dobrou hudbu, ale to se nestalo, jo. Pouštěl tam jenom samý takový jako hrozný věci a pak to kritizoval. A já to potom nikdy nešla, protože jsem chtěla slyšet tu dobrou hudbu, jo. Já jsem nechtěla slyšet tu špatnou. Ta byla v té televizi a v tom rádiu. Mm-hmm. No a takže já taky jako se snažím vyhledávat ty informace, ale každý ví, že se zajímám o QAnon, ale zase nemám tolik času, abych se do toho jako hodně jako zavrtávala hodně jako až do hloubky, jo, abych luštila ty vzkazy, jo, a tu gematrii a tak, protože já na to prostě nemám čas, jo. Moje práce je jiná a já právě jako se těším, až to skončí, až budu moct zase studovat ty psychologické knížky a duchovní hloubějíc, ale přesto aspoň si jako dávám jako práci s tím vyhledávat si ty informace, které jsou takový jakoby na té střední cestě, jo, v tom průměru, jo, takovej ten alternativní mainstream, bych řekla, jo, trošku, který jsem jmenovala a který jejichž autoři vlastně si dávají práci s tím, aby ještě jako víc hloubali, předvýbrali ty témata nějaký a ty informace a dali nám to k dispozici, jo, třeba jako na tom, co dělá Geopolitics, anebo ten server Natural News, to je jako, oni to dělají jako naprosto dobře, jo, že oni vyberou z těch hlubín takových, kam nedosáhnu já, vytáhnou nějaký výcuc a dají tam třeba na tom Natural News, dávají takový ty denní aktualizace v bodech, jo, co se stalo, fakta,
a neinterpretujou to, jo. Oni prostě jako dají z toho svého pohledu ty fakta, srovnají to v bodech za prvé, za druhé, za třetí, stalo se to a to a to, jo, pak k tomu dají nějaký třeba závěr nebo nějakou úvahu a jedeme dál, jo, a dělají to každý den. Potom to takhle začali dělat i Tedesco, nebo oni vlastně si to přebírají z toho Natural News, anebo na tom Geopolitics je, jo, že vlastně jak on tam dá v bodech nějaký věci, které je dobrý vědět a pospojovat si to už v té hlavě, jo, to je to největší práce. Jo, ale jsou tam většinou teda fakta, jo, co se stalo a teď jako vlastně člověk si to musí propojit s tím, co ví, co už nastudoval někdy předtím. Protože bez toho mu to na nic není, jo, zase jako jo, protože neví, o čem to je. Mně přijde, že máš obrovský dar právě ty fakta spojovat a vysvětlovat je tak, že se stávají mnohdy srozumitelným a stravitelným pro ty posluchače. Já si myslím, že to je ta velká služba, která právě tady probíhá. A jsem rád, že u toho můžu být a že můžu být toho součástí. No, takže to jako bych chtěla dělat i dál, jo, proto já si vlastně udržuju ten přehled. A já neříkám ale, že mám vždycky pravdu, jo, jak říká, jak píše Tedesco, nebo ten Martin Dzurish, nebo jak se jmenuje, tak jako věřte si, čemu chcete, jo, věřte, čemu chcete. Já můžu udělat jenom to, že udělám co nejzodpovědnější výtah z těch různých jakoby médií, a pak to vlastně přednesu tak, jak já jsem si to pospojovala. A děkuju ještě jednou prostě těm, kdo ty zprávy dělají, kdo je vytvářejí a kdo je třeba i posílají. Jo, jako fakt jsem za to hrozně moc vděčná, protože třeba se někomu jinému vůbec by nedostali. Takže jo, vlastně přenáším ty data. Jo, jenom to nějakým způsobem vyhledám a dám dohromady. Mm-hmm. No, takže to určitě budu dělat pořád. A potom bych taky chtěla pořád pokračovat na tom tématu hledání té pravdy. Jo? Hledání té pravdy a na tom tématu, kde je teda ta realita. Jo? Co je ta pravda, co je ta realita. A potom ty samozřejmě duchovní témata, které s tím souvisí. Ještě jsme nevyčerpali tu mariánskou energii. No to jsme ani nezačali pořádně čerpat. Protože já se přiznám, přátelé, že Helenka je tak neskutečně připravená a mě vždycky načapá na těch hruškách, že opravdu jako takhle ženské práce. Dneska jsem zrovna v práci jedné ženě říkal, že ty ženy mají fantastickou vlastnost, že dokážou prostě zapojovat obě dvě hemisféry mozkové a my chlapi prostě používáme vždycky jenom jednu. Tak a proto ta symbioza možná je tak fajn a je tak příjemná a díky té symbioze jsme si navzájem strašně důležití a potřební a ty energie prostě jedna bez druhé nemůže existovat anebo vždycky je neúplná. Takže proto já si říkám a já jsem už na začátku avizoval, že hledám pořad, v kterém bych mohl mluvit jako muž se ženou a abych mohl třeba skromněji doplňovat a ona prostě byla tvůrcem toho pořadu, třeba přinášela ty zprávy, které vám právě tady třeba Helenka teďka právě dává. A to jsem rád, že se nám snad za ten rok, co už spolu vysíláme, podařilo. A přátelé, já vám musím poděkovat, protože Helenka má i svůj soukromý život, tak ji nemůžeme tady připravovat o to a musí jít domů. Já vám přeju příjemný a dobrý večer. Určitě vás zvu na další pořad, který v brzké době s Helenkou připravíme a který vám tady zase brzo zprostředkuju a doufám, že to zase bude téma, které u vás vyvolá spoustu dotazů. Jenom bych vám chtěl poprosit, abyste opravdu ty dotazy selektovali tak, aby Helča mohla mít čas i na to se připravit a podat vám další informace. A moc vám děkuju za to, že doplňujete ty komentáře i pod videa a podobně. A že jste mnohdy takové to vyvážené a uvědomilé publikum. Takže já poprosím Helenku, se s váma rozloučí a za Svobodný vysílač a za Studio Morava vám popřeju krásný dobrý večer nebo dobrou noc. No tak já všem děkuju za pozornost a za trpělivost a taky všem děkuju za takový jakoby milé přijetí, protože vnímám od vás posluchačů vlastně příznivou zpětnou vazbu. Nebojte se mě kritizovat.
mě to jako vždycky posune, ta kritika. Já nejsem žádný duchovní učitel, nejsem žádný guru, ani se do toho jako nepasuju, ani nechci, ani nikdy nebudu. Politolog taky nejsem. A taky nejsem nějak zvlášť, jako jo, že by mě to tak nějak politicky myslelo, to taky nemůžu říct, takže určitě jako můžu dělat chyby nebo se mýlit v některých závěrech, ale dělám to opravdu s takovou jako snahou třeba zaplnit určitý místo nebo podat nějakou informaci, podat nějakou zprávu, proto vždycky říkám svoje zdroje, aby si to potom lidi mohli sami vyhledat a sami si nad tím přemýšlet, což si myslím, že je důležitější, než když to tady já jako přednesu všechno, že? Takže já děkuju moc a budu se těšit znovu u nějakého tématu naschledanou a přeju všem krásný večer a dobrou noc a hlavně poznání té pravdy. Ta je důležitá a ta nás osvobodí. Takže hezký večer. Tak jo, já ti moc krát děkuju za dnešní pořád, byl fakt strašně příjemný, byl naplněný takovou energií a doufám, že všichni posluchači, kteří to budou slyšet ze záznamu, tak, že tu energii budou z tebe vnímat a že zase nám zachovají přízeň a příště, přátelé, to bude neméně zajímavé, těšte se na další pořad s Helenou Heclovou právě tady na Studiu Morava na Svobodném vysílači CS. Dobrou noc. Tak jako já jsem před lety objevil svobodný vysílač, tak spoustu dalších stejně smýšlejících lidí s touhou po informacích ještě tento kanál nezná. Pomozte nám i těmto hledajícím a sdílejte odkazy na naše pořady ve svých facebookových profilech a na dalších veřejných sítích. Přihlaste se k odběru našeho kanálu stisknutím ikony odebírat a pomozte nám s tímto nelehkým úkolem šířit tyto pořady dál. Pokud ucítíte potřebu vyrovnat energii informací a poslat nám drobný příspěvek, zde je účet. Naleznete jej i na hlavní stránce, a to ve všech i mezinárodních formátech. Rozhodnete-li se nás posunout dál, prosím, čiňte tak jen s touhou podpořit další růst tohoto kanálu. Účet je u FIO banky číslo 27 01 89 49 31, kód banky 2010. Přátelé, nehledejme rozdíly, snažme se vidět spojitosti, jakýkoliv rozpor nás jen hlouběji svazuje, máme společný cíl, tak vykročme. Studio Morava, Radek.